Počkej, teď jsem to pustil. To bude muset posunout. Kapustňák, vráska, les, zářič. Nejvíc nám dal teda kapustňák práce. No zářič taky. Ale přesto jsme to napsali druhý, jo. Kapustňák je samá vráska, trápí jen jedna otázka. Jak to v lese vypadá, to je pro něj záhada. Chtěl by se tam podívat a zvířátkům zaspívat. Z majáku mu svítí zářič, je to pro něj velký bránič. Ten mu stojí v cestě a tak pláče peskně.